jo. Ovšem nehodlá tento zákon nicra dodržovat a je proto českou šlechtou značně nenáviděn. Nutno mít na paměti, že letos, roku 1618, dne 23. května hrabit Hurn a jeho spojenci vyhodili na Pražském hradě oknem do příkopu pány Slavatu a Martinice. Přichází sám generál Petr Ernst II. Hraběz Mansfeldu. To je on. Narodil se jako levoboček, tedy nemanželský syn. Jeho kariéru to ovšem nijak nepoškodilo. Později bude označen jako nejschopnější vojevůdce na straně protestantů. Původně... Pánové, zvolejte vývat Petr Ernst Mansfeld! Vývat! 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 To město hříšné, opotané papežskými odpustky, myslí si, že bude uchráněno od spravedlivého ohně našich zbraní. Však hluboce se míjí. My mu ještě tento den v čele zde s urozeným panem Mansfeldu zasmolíme hrdlo. Muže vojáci, tento den padne za svatou věc. Tobě zasmolíme řiď, ty černoprdělníku. Dne 2. října vyhodili povstalci první ohnivou kouli přes chrám svatého Bartoloměje a tak začalo hrozné bombardování a střelba urputná ve dne i v noci. Stateční mužové se zem Římě poblíží k pozemským hradbám. A dobít město už teď? Je to velmi těžký úkol. Já buď obránci, jim to rozhodně nehodli ústaní. Vzhůru, ničeho se nebojte, jak pravil váš pastýř, kdo dnes padne, dostane se přímo do nebe.
Sondheim se svými vojíny a ještě nestatečnými se všem útokům jinoderců ubránil. Já se smrti nebojím! Tak skončil statečný plzeňský kat.